Nazdar lidi, tady je Ondra 116, dneska budeme hrát nějakého klauna, změnil jsem si skin a je tady můj kamarád Denkraj 2015, který tady skače, můžeš pozdravit do videa. Čau. A jdeme na to, takže lidi, jdeme na to, budeme hrát klauníka. To je strašný ten smích. Opla. Smích. Sník. Nový slovo do života, snack. Konečně já se bojím toho balónku, bez tak to bude Pennywise. Lidi, já už jsem to i jako speedrunoval jednou, to jsem si počítal na stopkách. No je za dlouho to dal. No, za strašně rychle prostě. Kámo, 1 sekunda, ne, já už jsi tam. Ne, to bys to nejde, to nejde. To není profi hráč, to nejde. Ty jsi spadl. Já jsem spadl, no. Zase. To je úplně na hovňo tohle. Musím ti udělat tohle. No to uvidíš, koukni si dolů. Počkej, já se podívám. A jo. Co tam děláš? Já jsem tě viděl, hele, já jsem tě viděl. Počkej, beru někoho? Beru! Dobrý, balón! Hej, já tady na tebe nebudu čekat. Tak počkej. počkej. Poslední 3 minuty, 3 pokusy. A potom už jdu bez tebe, takže první pokus. Se mi musí vydařit. No jasný, úplně easy, tady to bylo. Jaký týpek mě tady píše, vůbec mě nezajímá. Jo, to je to těžké. Moc byl. Se neviděl. Jako v tom speedrunu jsem jako taky párkrát zhebil, ale jenom fakt párkrát, protože já už jsem v tomhle mastery. Off master. Ty jsi taky zheb? Jo. Já taky, já hnedka na první trubce. Já ne, já na 3. na tady. Dobře. Dobrý. Co to bylo? Já nevím, já... Počkej na mě, prosím. Hej, já to, když prostě chci něco udělat, tak dělám prostě nějaký zvuky a vždycky se mě to podaří. No pojď. Dělej zvuky, ať se ti to podaří. Ne, já jsem profík v chození na kladě. Dobrý, nechytla mě. Dobrý. Ty jsi spadl stejně jak já, hej. Stejně jak já, ale teďka už to tady proskáču takhle. No jasný, mastery. Ne! Nečekám na tebe, až nahoře budu na tebe čekat. Jasný, u toho klauna bez tak tam. Ne, tam jsou ještě pár jako nic jiného. Tam jsou ty motorovky. Ne, ještě něco jiného, tam jsou takový ty úzký trubky. Fakt. Jo. A jo. Já už jsem nahoře. Já ještě ne, počkej, musím skakat. Dobrý, mě zachytila trubka, ale spadl jsem. Sisis, to je Sisis. Sis, to je Sis, někdo se jmenuje Sis. A slítla úplně dolů. Lidi, to musím dát. Tak skačem. Jako na monitoru a na klávesnici to je těžší. No tak jasný, tak ty to hraješ na mobilu, tak jako... Ahoj, jo, máš pěkný emot, nemusíš to tady ukazovat. Já jsem se padl hnedka na začátku. Musíš. Master. Proč se mě pleteš do cesty? Já nevím. A proč jako ve mně procházíš? No, Nevadí. tak to je špatný. Nevadí, to se oprází. Dobrý. Já levituju. Cože? Hustý. No tak já jdu zase, tady je sraz lidí. Jsem zase spadl. Čekaj. To je hrozný.
To je hrozný! Ty jsi slid? Však, když jsem to speedrunoval, tak jsem umřel jenom 3krát, jak to, že teďka umírám na videjko. No, tak nestrápni se, neboj. 5 minut později. Trapni se. I tam ty lidi jsou přede mnou. Já spadnu, já to cítím. Mě týpek přeskočil. Hej, já bych šel k tomu klaunu a pak ukončil videjko. Co na to? To dál. Ne. Jo, já už jsem byl dál. Ale já tam nechci dojít dál. Ale uvidíme. Ale tam to je dobrý. Jsem nějaký pomalej. Tak jasný, že tady na tebe stříkaný jak. Ne! Nikdo neviděl. Já na tebe budu čekat od toho klauna. On tady je za chvilku. Já vím, ty vylezeš. Ale já pak nevím, jak když umřu, tak jak se pak dostat z jeho náručí vlastně. No pojď. Dobrý, no pojď. Jako on je rychlej, ale je lehkej. Tu uděláš tohle. A mu už se nahoru nedostane? Koukej. Já tě vidím, já tě vidím. Já mu ale to dělám. Počkej, tohle. Já vím. Tam je. Oh my god. Tak teďka zhebneš. Musíš přeskočit tam tu kladi. Džinu. Musíš přeskočit tam to. Já vím. Já tebe čekám, a už mě to nebaví. Ano, tak počkej, půjdeme spolu. Do růžovýho. Co hejbe? Se hejbe jako moc, ne? Co nehejbe to tady? Co je, ne? Já se spadnu do náručí toho klauna. Hej, kdo to dělá? Já se totálně motám. Spasí, nebo ne? A jo. Dobrý, ale jako kdo to dělal? Hej, ono to je furt rozhoupaný ten růžovej. Když jsem z toho vystoupil, ano. Já jdu do zeleného. Dobrý, jsem se nehoupal. Ne. Ring férový. Aha. Málem si spadl z násle. Kde seš? Ty jsi tamhle. Ty jsi tutík. Já musím vyskočit, ale... Nemusíš. Stoj tam furt. Dobrý. Aha. Jestli zazebneš, tak na mě už nebudeš čekat. Je! Já jsem se lek. Ne! Haha. Počkej tam na mě. Tady u tebe budu čekat. Jo. Kamo, ty jsi Kdyby jsem dával speedy, kdyby jsem natočil, že by jsem dával speedy, tak bys... Hej, počkej, oni už tam řvou bráchové, tak já už bych to ukončil, ať nám to neskazej. Já jsem neslyšel, tak počkej, já čekej, jak k tobě dojdu a ukončíme to, jo? Ukončíme to dole. Tamhle, dole. Jo, tak jo. Však nebylo vidět, ne? Já jsem slyšel, jeli. Já musím skočit. Hej, já už bych tam to fakt ukončil. Já to nedám. Tak já jdu za tebou, no. Tak jo. Pojď. Ne. Já tu hru prostě hrát neumím, no lidi. I takže lidi, my jsme na konci tohohle videa, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to, můžete tam dát like, a video s menečkem, v případě můžete, jestli chcete, kliknout na další video. Mějte krásný den, noc, večer, nebo já nevím, kde na to koukáte. A zatím, bye. Řekni čau. Čau.